Dobrý. Já jsem na půl čobo. Vyleštíme, počkej ještě. A toto mě naučil pravotec Čech. Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u nového videa, u nového dílu. Já tady dneska mám Zdendu, je to asi jeho poslední díl, takže vám dneska ukáže jeden výrobek. A je to výrobek, který nám doporučili bratři ze Slovenska, tímto zdravíme celé Slovensko. Prosím vás, neotravujte, tu jsme přižáte, neotravujte. A ty nám doporučili, aby jsme vyzkoušeli udělat takzvanou zabijačkovou kaši. Oni to jmenují zabijačková kaša a my teda to dneska vyzkoušíme pro vás. A rovnou si s tou uděláme obídek. Ono je to trošku podobný, nebo možná je to skoro stejný, jak my děláme jelito. Akorát, že tam jsou trošku jiný suroviny, je tam třeba majoránka a samozřejmě, že je tam cibule smažená, takže je to hodně podobné, akorát se nedá do toho střeva a udělá se jenom taková kaše, která se jí s bramborem. Takže, ale co mi na to máme potřeba, Zdendo? Pověz nám. No, máme tady pepř, ano. Obyčejnou sůl, ano. Majoránku, tak. 200 ml krve, vrcu. Tady hlavně máme co? Kroupy. Kroupy. Hlavně to je velikost číslo 10, nekupujte menší. Dále budeme potřebovat cibuli, sádlo, na kterým to budeme smažit. A samozřejmě hlavní věc je hlava. Vepřová hlava, stačí nám půlka. Takže hele, my v první řadě si musíme dát hlavu vařit, kroupy proprat pořádně ve vodě a dát taky vařit. A až to mají vařit, tak si ukážeme, co dál. Tak pojď. Ta Zdendo, ty jsi to dal vařit už? Ano, ano. Co si dal všechno vařit teda? Ty kroupy. Kroupy jsme proprali samozřejmě. Možná se nám pak dej víc vody, ono to hodně nabobtná. A dali jsme vařit samozřejmě i tu hlavu. Můžeme to dávat hned do teplé vody, protože my nepotřebujeme vývar, jo? My potřebujeme hlavně rychle to uvařit, aby se zatáhlo, takže se nám to všechno bude vařit. Tu hlavu si k němu přikrájí, ti to rychleji a uvidíme se, až to bude vařený. Zdendo, cibuli si nakrájí jenom nahrubo, nemusíš úplně najmno. Já ti zatím dám rozpálit pánev se sádlem a dáme ji tam usmažit. Dobře. Jo? Já se tady vlezu za tebe a hezky ji rozkrájí, jo? Nemusíš úplně nějak malý kousky, můžou být klidně větší. Ono se to v tom osmaží. Já ti zatím tam vykynu to sádlo a jdeme na to. Tak Zdendo, sádlo máš rozpuštěné, tak začni hezky smažit tu cibulku, jo? Hezky rozlatov a nespalí zbytečně, jo? Hezky to máš rozpálený, to je ono. A hezky rozlatova. Já ti zatím ohlídám tady ty kroupy a budeme dělat tak do poloměka, jo? Ne úplně měkký. Tak a hezky osmaž. Ona tomu dodá úplně jinačí level, jo? Úplně lepší chuť tý kaši potom. Tak Zdendo, já si myslím, že už to bude dobrý, ukaž to. Už je krásná, tak to zastav. A počkáme, až se nám uvaří ta hlava a až se nám uvaří ty kroupy. Tak pane mistr, už na mě vysílá z hrnce jasné signály. Fakt jo. Tak paráda, hele, hlavičku máme hezky vařenou. Takže máme vytrhneme v sanici a my z toho použijeme 200 gramů. Já tady mám ten recept, já jsem si to napsal na papír. Takže hele, my potřebujeme, to nevadí, celou hlavu obereme a maso musíme udělat na malé kousičky. Buď přemlít, anebo použijeme kolíbku. My si dneska vyzkoušíme s kolíbkou. Takže to ober, prosím tě, a hned to maso nám tady nějak na straně. A musíme si pak zvážit kroupy a krev. Máme tady samozřejmě vepřovou krev. Je hodně tmavá kvůli tomu, že jsme ji měli zamraženou. A pak teda ještě budeme potřebovat sůl, pepř, majoránku a trošku vývaru. A samozřejmě tu naši cibuli usmaženou. Takže prosím tě, ty než to zatím obereš, tak já ti tady navážím všechny suroviny, co na to budeme potřebovat. Takže máme tady vařené ty kroupy. Jsou taky do poloměka hezky, to je super. Takže teď budeme potřebovat 280 gramů. My si pak uděláme ještě jednu várku, protože toho máme samozřejmě hodně. Do toho budeme potřebovat žádná celá 2 litru krve. Máme tady. Tak, krásně nám to vyšlo. K tomu budu potřebovat od tebe ještě tu cibulku, to je tady v lednici. To už je tady usmažená krásně. Takže tady máme tu cibulku. To je vončo, to je z jedné cibule. Tak, pak tam dáme samozřejmě to koření a to pak uděláme podle chuti. Vy můžete tady tento výrobek samozřejmě narazit do obalu. Jo? My to teď dáme na pánev, my to upražíme na pánvi. A my to budeme mít samozřejmě s bramborem. Dneska budeme mít oběd. Zdenečku, těší se? Těším moc. Těší se, tak super. Takže my si dneska dáme, ty taky samozřejmě, Kubo. Kuba se jej ozývá, protože má taky hlad. Jo, takže my to máme takhle připravený. Dáme k tomu ještě to maso. Budeme potřebovat zhruba 200 gramů. A my použijeme kolíbku, přátelé. Kolíbka je
takováto věc, ta se používala dřív, když samozřejmě nebyl mlýnek, tak se to muselo nějak rozmělnit, to maso. Takže se jenom jako lípka dá na to a takhle se taková pohybama. Musíš toho samozřejmě trošku víc a jedeš a takovýhle tahama to hezky to rozsekáš, jo? Tak si to pojď klidně vyzkoušet. Vidíš, že už to máme hezky rozmělněný, tady ti byla nějaká chrupavka. Pozor na to, aby tam neměl nějakou kůstku. Tak a pojď to hezky rozmělnit, jo? Není to špatná věc, viď? Není, no. A mlejnek je mlejnek. A tak dřív nebyl, no. To je ono, hezky to pořádně rozmělni. Jako musíš jako kolíbat, jako to je kolíbka, víš? Tak, takhle, ano. Kolíbej s tím, tak. Vidíš to? Za chvilku to budeš mít krásně rozmělněný, jako kdyby jsi dělal na mlínku. Všechny ty velký kusy hezky rozmělni. A my ještě budeme potřebovat trošku vývaru, takže si přijeme ještě trošku vývaru, kdyby to bylo moc tuhý. Tady máme samozřejmě z té hlavy. Tak mělně, ještě pojď, ještě kolíbej hezky. Už to má skoro hotový, paráda, hezky mu to řeže. To je zde taková ta klasika, no. Tak hele, my si to navážíme, budeme to dělat totiž všechno podle receptu, který jsme tady připravili pro vás a samozřejmě to najdete dole v popisku videa. A samozřejmě, kdybyste potřebovali koření, nebo byste potřebovali kroupy, cokoliv ostatního, najdete to u nás v e-shopu dole v odkazu. Tak ještě trošku přejed jednou. A potřebuji toho 200 gramů od tebe, jo? Tak dobrý. Vezmeme si toho 200 gramů. Jsem dal až moc. Takhle, dobrý. Tohle je stranou, to pak udělám druhou várku. Teď tam máme všechno. Mimo toho koření, takže si to promícháme lehce a začneme tam dávat to koření. Pojďme tam sypat sůl a koření, pojď. Lehce mi to posyp. Tak, ještě pojď, tak, dobrý. Dej mi tam zase ten pepř. Neboj se toho. Tak, dobrý. A majoránku. Ono je to kraj od kraje, někdo do toho dává rýži, někdo dává kroupy. My to teda máme recept s kroupami, pojď. Majoránku. Dobrý. No a samozřejmě ty odvážný a řezníci to normálně ochutnají. Ještě trošku soli a ještě trošku pepře. Říkám jenom trošku, Míro, teda Zendo. No jo, no, to se stane. Tak, pojďte se na to podívat, jak to vypadá, ta konzistence. Tak by to mělo vypadat. Podívejte se na to. Takhle to vypadá hezky. Ani ten vývar není potřeba. Takže viděli jste to, jak vypadá krásně ta struktura toho. A my to teď dáme na pánek, protože to musíme teplně opracovat. Kdo by to chtěl uchovat delší dobu v lednici, tak to samozřejmě můžete dát do tlačenkového obalu nebo i do jiného, odvařit to na 72 stupňů, anebo to rovnou dá na pánek a my si to ukážeme. Samozřejmě to můžete i zamrazit. Jo, my si to dáme teď rovnou na pánek. Brambory už budou za chvilku vařený, viď? Takže rovnou uděláme nákroj s bramborama. Takže pojďte na pánev a ukážeme si to. Zdendo, děkuji ti za vařečku. My to teda dáme na pánev a normálně to osmažíme, jako když děláš jelítko. Pojďte se na to podívat, ale. No a zabíjačková kaše za chvilku bude hotová. Já to třeba mám rád, jestli to úplně vypeče. To je úplně luxusní zážitost. Brambory už se nám samozřejmě vaří, my máme jenom osolený a tady počkáme, až se nám to hezky opraží a jdeme do toho. Tak tady je vidět, jak už nám to krásně černá od spoda a to je přesně ono. To je přesně ončo. Někdo si do toho může třeba dát i česnek, jo? Někdo má rád česnek v tom, ale podle receptu ho tam nedáváme. Máme to recept právě od jednoho slovenského fanouška, takhle to dělají oni. Samozřejmě, když to dáte do střeva, tak to můžete nakrájet jenom potom, když to upražíte, ale dobrý je to takhle. A poznáte to, že to je hotový, že vám to jakoby stmavne hodně. Že ta krev už tam nebude, jo? Taková červená. Tak Zendo, já už mám tady brambory, tady jdeme nandavat, ne? Ukaž, jak to vypadá. No, to je přesně, jak by to mělo vypadat. Tak si ale nandáme. Já se pokusím to nandat jako Zdenek Fourajch. Zdravím tě, Zendo. No. Možná jsem to přepísknul, ale myslím si, že dobrý. Pojďte se na to podívat. To nevadí. Dobře. Vypadá to krásně, ty bláho. Krásně to voní. Opravdu, jestli můžete vyzkoušet, je to doma. Opravdu to byl dobrý tip. Děkujeme všem fanouškům, kteří nám tohle psali. A kdybyste měli další tip, tak nám to napište tady hned dolů do komentáře, co byste měli vyzkoušet.
A než to ochutnáme, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte na hodě like, odběr a zvoneček, ať vám neotočí další pěkný video. Samozřejmě, abyste podívali na Hero Hero, protože už tam máme několik zabíjaček, porážek a zajímavých videí, jak se tam mrkněte. Samozřejmě bez reklam, bez cenzury. Mám jeden ochutnat, ale já už mám takový hlas, Dendo, co to na to? Taky. Tak já tady půjčím jednu vidličku. Děkuju. A jdem to ochutnat. Pojďte se podívat, jdeme udělat nákroj. Jak ho uděláme, člověče? Pojďte se podívat na nákroj. Teda vypadá to s Dendo úplně úžasně. Až je škoda do toho dloubno, já jsem to nasledoval jak po hrajích, viď? Zbíhaj se mi sliny. Hele, zbíhaj se mi sliny, tak já to mám i s bramborou. Nákroj nebo takhle už se tam udělat nákroj. Já se dost blbě, ale tak můžeme takhle jako ukázat divákům. Ty bláho. Takhle, tohle je nákroj pravý, hele. Udělej si takový nákroj. Já to zkusím bez brambory. Do pusy. Tak. Tak, dobrou chuť. Ty bláho. Tak to je vylepšený prej. Ale super. Udělal si, že to nedal skoro žádnou práci. Měl jsem to za chvíli hotový. A výsledek stojí opravdu za to. Někdo to má radši třeba, když je to jakoby kaše, jo? Ale my to máme takhle dost vypražený, já to mám radši vypražený. Ty bláho. To je bomba, viď? Je. A dá se říct, že tam jsou sami zdraví věci, jako. Máš tam kroupy, máš tam krev, máš tam maso. Výživný věci za mě. Přátelé. Úžasný. My tady máme ještě nějakou prácičku asi, viď? My to musíme zbaštit všechno. Takže určitě to vyzkoušejte. Odebírejte, sdílejte. My se na vás budeme těšit u dalšího dílu. Takže mějte se hezky a ahoj. Ahoj. Pane mistr, vy se ze mnou nerozdělíte. A víš, že se rozdělím. Pojď, chlapče. A bídni se ještě. Děkuju. Díky moc za zhlédnutí videa až do konce a určitě navštivte náš e-shop, protože tam máme pro vás připravený krásný prkínka, různé velikosti a máme i krásný gravírování, který si můžete vy vymyslet, jaký chcete podle přání. Takže určitě nezapomeňte krájet vždycky na prkínku a opatrně s nožem. Pokud budete chtít i nůž s gravírováním, také není problém. Mrkněte na e-shop a mějte se hezky. Ahoj.